11 semestrov, to bih neke konce, poslednji usvečeno, prine smo dostali 1. aprila 67, to pa ne bi še žan žal, to bi še kutne. A haj, nek gdje še dalje, nek da se ročo, Mislim, že bi še nekaj 6 let dlouho v Berlíne tam Muria, a nikto jas ne môže do západa čeknúť. Takže bychu też převěli absolventů, za které se nedíva, za nepřísta, za města nebychu. Tam je se rozsudil, do kterou voboda jim přijde. A ve vobodě Dresdene bych mu po něco přes 20 absolventů. A ty měl jenom 5 alebo 6 městové praxe, potom v Ryzarni, ale tam si ty poprvom nikdy necháš, tak právě. A potom v Přepytovanském institutě ještě no a to nebyl to ideál. A jo, v NDR, že by se vynvatost, also Pflichtassistent, vynvatost na asistenca. A na započátku toho leta praje náš obvodný šéf, also štú potom, ktoré miesto dostane, to bude sa po posudžovaniach kústy riadovať. No hej, a to za mne to říká, že potom príde byli klieta bieha Dresdenach na Ryzarni, potom Dresdenach v obvodnej klinice, bezochtská klinik, ta je direktne podľa vuběžovanišťa za jichanie tam, trestný rajk. A potom pol leta v Šepicach, Šepnic, podľa doktor Bernharda.